To je vodopád. Tudy nemůžu projet. Ano, Ferda odhadl situaci správně. Teď se podívejte, jak se voda valí dolů. A po Ferdovi ani vidu, ani slechu. Proč jim nikdo nejde na pomoc? Odtud bez dalekohledu nic neuvidím. Tady není, tady taky ne. Ale zrovna dnes je přímý přenos prvního přistání cvrčku na Měsíci. Vždyť my jsme tady vychovali 3700 dětí. Cizí muž mé koupelně, hrůza. Co říkáte, slečno? Není dnešní ráno jako malované? Já jsem si měla vzít ty růžové plavky, růžová mi sluší. Tak, mokrá beruška, to je věc. Co to? Hej ty, vstávat! Co se děje? Patří věci a stěhuji soudům dáty. Co koukáš? To jsi ještě neviděl diodu? Ne tak trzou. Já jsem si chtěla zaplavat, ale nějak mi to nejde. Ale já zbožňuji vodu, cítím se v ní jako doma. Tady je můj lístek. Co to je? Tramvaj? No, to je taková dráha a moje přezdívka. Je tam i moje jméno, já jsem Brouk Pytlík. Teď můžeme čerpat z bohaté pokladnice mých zkušeností. Například ve slavném filmu Střechy Paříže byly ty střechy všechny utěsněny. Nejdřív utěsníme pytlíka a potom střechu. Zastavte ho! Je to taková chatrč. Jaká chatrč, říkám, z toho bude palát. Ale za jak dlouho? Bylo to tak napínavé. Každý ví, že jste slepý jako patrona, nevšímejte si ho, prosím vás. Dámy a pánové, sledujete 6. kolo napínavého zápasu mezi Bum Bum Tlouštíkem a Nosáčem. Chceš ještě? Tak vstávej a bojuj, ty špekoune. Nosáč získává převahu. Já nestojím u pohaslé hvězdy, chci vidět Měsíc a rychle. A pozor na to mýdlo, ty kinologu. Kinolože? Ach, ty víš, kde bydlím. Narodil jsem se ve 20. řadě. O nedělích dávali samé dětské programy. Lepší! Je tu nějaký cizinec? Není tu někde kino? Kdo uteče vyhraje? Jo! No, nikdo ti nevolá. Přece mě nevyženete, jsem celý promočený. A co? Našel si moji pudřenku, spadla mi teď do komína. Tak si nemáte pudrovat nos na cizí střeše. Svoji touhu musel pytlík nějak vypovědět. A ke zděšení všech o ní zpíval z plných plic. Ach, má nejdražší, všechno ve mně haraší. Já dám ti na to glejt, z fleku můžeš moje bejt. Jen nedělej mi scény, i když balkonový. Mám pro tebe 3 fény, všecky jako nový. A jestli se mne zřekneš, já zvolím radši smrt. Tak schválně, co mi řekneš, já jsem až příliš hrd. Tak schválně, co mi řekneš. To jsi ty, Beruško? Kdo? Tady je Morous, buď to mě zaplaťte, nebo Co? vám všecko vezmu i telefon. No to snad ne. A nejen telefon, a taky pračku a kaktus, jsem známý zabavovač kaktusů. Už jsem to taky slyšel, že běláskové padají jako mouchy. Ano, je to hrůza a docela jistě za to může ten nový postřik na rostliny. Věřte mi, že nám bude na světě bez motýlů smutno.
A co budeme dělat? Jeden hmyzí druh za druhým mizí. My mravenci bychom o tom mohli vyprávět. Proč nás lidi nenechají na pokoji? Nemyslete si, že my berušky jsme na tom lépe, už je nás jenom pár. A to mají lidé berušky rádi. Co máme říkat my, červotoči? Nás vyhubili už celé generace. Ať jdeme kam chceme, všude nás najdou se svými chemikáliemi. Proč jsou na nás tak oškliví? Vždyť jsme jim nic neudělali. Asi si myslí, že jim chceme něco udělat a tak se brání. Tanec pod sprchou? Ten neznám. Už můj přítel Napoleon říkal. Co pak? Že velet může jenom jeden. Teď vypadáš jak Belzebub, ty pokrytče. Pokrytče! Člověk by neměl dávat neuvážené sliby, to tě vždycky přijde draho. Podej ženě prst a bude pak chtít celou ruku. Proč jsi sliboval zrovna koně? Proč ne pračku? Ta je mnohem praktičtější. Už se na tebe těším. Moc se netěšte a koukejte zaplatit. Když jsi viděl tolik filmů, nemohl bys mi poradit, jak se zbavit rýmy? To bych mohl, ale musel bych se zastavit. A to šéfe žubu. Tam byly teprve plíčňáky. Já si to hned myslel. Každý, kdo udrží šroubovák, si teď hraje na vše uměla a fušuje všem do řemesla. To jsem jako neslyšel, já si nemusím na nic hrát. Ztratil jsem čuch, Hlavně, že si našel tu botu. ale teď už nenajdu nic. To chápu. Velice mě těší a srdečně tě zdravím u příležitosti Jamboláji. Jambolája znamená v řeči Sauli asi tolik jako velice příjemný hezký den. 3 roky jsem putoval pěšky až na Kilimanjaro. V kině, rozumíš? Ne? V kině teď dávají Afriku. A nejvyšší hora a hora volá a Vánice. Ty do kina nechodíš? Ty můj Belčínku, tak chvilku poputuješ do guláčů. Kdo chce mě mít, musí být opravdu správnej kluk a nedůstat a jen stále zírat jako puk. Beruško, nikdo nespívá tak krásně jako ty. Teď si spustil ještě kartáče. Ty tady taky měješ auta? Jaký auta? Já tady meju jenom Ferdu. Já se slunečko sedmitečné, Beruška dlouhé blond vlasy A má nádherné oči. a podle výpovědi svědka má nádherné oči. Nech toho, to ne. Dám všechno, co mám. Koupání bez plavek zakázáno. A to spadneš. Taková nestyda, a jak se naparuje. To si myslí, že je Merlin Monroe. To za našich mladých let nebývalo, ale dneska jim projde všechno. Ano, tady kovárna. Ježkovi oči, Ferdo, počkej malou chviličku. Milá slečno, směl bych si troufnout vás zatknout. Tak jdem. Ne, nechte mě. Nechte mě, já nechci. Já jsem nic neudělal, to je nespravedlivé. Ani jsem nedostal možnost se hájit. Může mít.
Tresku? Chcete chytit tresku? Já žádnou neviděl, ani nepamatuju a to už tady čekám rovných 80 let my na nechceme nějakou. chytat tresky. Už 800 let mě otravuješ, dnes to skoncujeme. Skoncujeme? Jo, 900 let už snáším úskoky vaší rodiny. Snad Ty jako 800. hádě si byl pěkný bazilišek, ale na to ti tvoje sladké kukuče neplatí. Ty jsi hrozný komediant, měl bys jít radši do cirkusu. Ale napřed si tě nechám být spát. Jestli toho nenecháš, tak skončíš jako kabelka, ale bez uší. Na mě nestačí, zůstane mi tu po tobě volný byt pro mého kamaráda mořského orla. Už 180 let tu sedím u vodopádu a ještě ho nikdy nikdo neprojel. Třeba se všichni rozhodli, že zůstanou žít v té jeskyni. Ne, to by mi určitě poslali pohlednici. Toto tedy pěkně dopadlo. Strážníci odvážejí Ferdu do vězení. Proti mě ticho šlápek dupe jako slon. Já byl nejlepší přítel svídícího sokola a bratr křičícího losa a to už něco... Příště už nebude, stěhuju se ke své tetě do Skotska. A je to! Teď bys měl přejít z hlemíždího na poněkud rychlejší tempo. Čím rychleji umlí budem, tím rychleji dostaneš buchtu. Tak do toho! Buongiorno, signorina, jaké štěstí, že vás poznávám. Už jste tady dlouho? No, teprv krátko, já asistento na mlýně. Neznáme se od někud? Neviděli jsme se někde? No to vyloučeno, já dřela v pizzerii u Gorgonzola. Ale ta chůze, ten hlas. Trigo, trago. Opři se do toho a foukni pořádně. Kluci do toho! Snaž se, jinak si to zopakujem. Podívejte, on to dokázal, sláva! Tomu říkám prima kvalita. Konečně děláš něco užitečného. Dej do něj. Vydrž, už jenom 10 metrů. Kdybych duši vypustil, děku se nedočkal. A nechcete, abych vám něco uvařila? Já totiž strašně ráda a dobře vařím. Mě nevařit, já sama vařit. Vy mě snad chcete koupit, nebo co? Chcete se mi podívat na zuby jako koni? Tak prosím, Tak vstávej, vyskoč! Co to tu vyvádíš? Vždyť je tu vody pokotníky, o co ti šlo? Tam není žádná hloubka. Ne, ovšem, že není, ale já jsem chtěl vyzkoušet, jaké to je být zachraňovaný. Kdo ti tu dovolil roztahovat sítě? Mám uklizeno. To jsou bezpečnostní sítě. Scout může být neumytý, ale nezbabělý. Pytlíku, z kterého filmu je tohle, no? Cesta do pekel. Prsk, prsk. Soudím, že došlo k nejhoršímu. A cože neskočí? Dívej, tak jim nabídneme pomoc v kuchyni. Ale Ferdo, vždyť tebe by tam nenechali ani čistit popelníky. To mi připomíná jeden film. To už odmítám poslouchat. To je? Nic, nic. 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 Vy jste se museli zbláznit. Všechno jste mi rozházeli. Když chcete noviny, tak si je musíte koupit. Noviny zadarmo nedávám. Zaplaťte nebo zmizte.
Za všechny pak Ferda řekl. To se nám povedlo? Námi myslel i mlynáře. Beruško, mě s vámi tak hezky. No co se to stalo? Hej, pytlíku, vstávej. Nevíš náhodou, kam se poděl náš dům? To netuším, ty si objednal zedníky. Pozor, moje hlava! Stejně v ní nic nemáš, tak vstávej.